ਮੈਂ ਨਾ ਜੰਗਲ ਬੀਚ tam se jak úplně. A tady místní partička chlapců. Tady hraje na bubínek a zpívá, dělají tam tady takovou party. Moc hezký je to. Jako se tady vyhrávají. Další partičku. Takže takhle si to jedou, kluci. Jsou veselí, no. Selfie, can I like? It's a camera. Okay. Partičku. No zapadla, zapadla tady. Ty tady úplně zapadáš. Tak nerozeznání jako vlastně, takže já jsem na pohodu. No, to je hezký.